anglické grilovací klobásky. Samotná příprava nám zabere asi 3/4 hodiny, tak se do ní pojďme směle pustit. Na asi 30 klobásek budeme potřebovat 2 kg mletého vepřového masa, 2,5 lžíce soli, 2 lžičky bílého pepře, půl lžičky muškátového oříšku, 1 lžička tymiánu nebo šalvie, 1 lžička zázvoru, 2 až 3 hrsti čerstvých bylinek ze zahrádky, půl hrnku ovesných vloček, voda, 1 balení střev na klobásky. A nyní k samotnému postupu. Maso vložíme do větší mísy. Prosypeme solí. Přidáme bílý pepř. Nastrouháme muškátový oříšek. Přidáme tymián, zázvor a čerstvé bylinky. Potom přisypeme vločky a přilijeme trochu vody, ať jsou vločky vláčnější. Pečlivě, ale opravdu pečlivě celou směs promícháme, aby se všechny suroviny dobře smísily. U řezníka zakoupená střeva dobře promijeme ve studené vodě a pak každé střívko propláchneme studenou vodou. Propláchnutá střeva si dávejte bokem a pak je opět dejte do vody, ať nezaschnou. Na stůl nebo židli si připevníme klasický masový mlýnek a nasadíme na něj plnící nástavec na klobásky. Nástavec před prvním použitím namastíme olejem, aby se střívko snadněji navlékalo. Natlačíme maso do mlýnku a točíme klikou, dokud se maso neobjeví na konci nástavce. To zabrání vzniku vzduchových bublin. Na jednom konci střívka uděláme uzel a druhý navlečeme na klobáskovací nástavec. A nyní přichází fáze, kdy se vám bude hodit další pár rukou. Zatímco jeden tlačí masovou směs do mlýnku, druhý odebírá a posouvá střívko. Střívko plníme rovnoměrně a tak, aby nebylo příliš napěchované, musí být poměrně měkké. Asi 5 až 10 cm před koncem zastavíme mletí, střívko vyvlečeme a uděláme opět na konci uzel. Nyní každých asi 10 cm prsty střívko zmáčkneme, aby vznikl bod bez masa a pak zatočíme klobásou jedním směrem. Tím se oddělí jeden článek klobásy. Další článek zatočíme zase druhým směrem. Tímto způsobem pokračujeme od jednoho konce k druhému, až máme dlouhý štrůdl klobásek. Hotové klobásky uložíme v lednici až do dalšího použití. Před zpracováním můžeme klobásky nastříhat v místech, kde jsme střívko zatočili. Klobásky se grilují nebo smaží z každé strany, dokud nejsou pěkně do hněda. Přejeme dobrou chuť.